Čau, tady Lukáš. Ahoj, a tady Hanča. A vítáme vás u dalšího dílu výletu po Česku. Dneska jsme navštívili Buchlo. Je to hrad v buchlovských kopcích, nedaleko starého města u Uherského Hradiště, a teď si ho půjdeme spolu projít. Buchlov byl vybudován v první polovině 13. století jako významný strategický bod a řadí se do přechodného románsko-gotického období. Funkce hradu byla nejen hospodářská a obranná, ale sloužil také jako správní středisko, ke kterému náleželo tzv. Lovecké právo. To představovalo pravomoc soudit a trestat ve všech zjištěných případech lesního pytláctví a nedovoleného lovení ryb. Později se také rozšířilo i na veškeré ostatní přečiny a zločiny páchané v obvodu buchlovského a sousedních panství. Podle smolných knih k nim patřily loupeže, vraždy, smilstvo a též čarodějnictví. Případů skutečného pytláctví je v těchto dokumentech zaznamenáno poměrně málo a ve srovnání s jinými oblastmi českých zemí byly tresty za ně mimořádně tvrdé, obvykle smrt oběšením nebo stětím. Právo lovecké se pak stalo součástí kupní listiny hradu a přecházelo dále z majitele na majitele. Teprve roku 1749 bylo toto právo císařským výnosem zrušeno. Přestože byl Buchlov neustále v majetku krále, byl často dáván do zástavy bohatým moravským rodům. Král Vladislav II. Jagellonský jej v roce 1511 daroval Arklebu Trnavskému z Boskovic za jeho významné služby proti Turkům, čímž přestává být v majetku krále. Arkleb roku 1520 hrad prodává Žerotínům, kteří jej drží až do roku 1542. Od nich koupil panství Jan Ždánský ze Zástřizl, jehož rod zde pobýval více než 1 století.
Za zástřízlů proběhly největší stavební úpravy, a to již v duchu renesance. Celý Horní hrad byl přestavěn k reprezentačním a obytným účelům, které spočívaly v přesunutí veškerých hospodářských budov do nově vybudovaného dnešního druhého nádvoří. Poslední stavební úpravy proběhly mezi roky 1644 a 1800, když hrad vlastnili pánové z Petrvaldu. V důsledku blížícího se nového tureckého nebezpečí bylo opevnění hradu rozšířeno ještě o současné první nádvoří s věžovou bránou a bastionem. Přes všechny snahy o přizpůsobení středověkého hradu životnímu stylu 18. století majitelé postupně ztrácí o další úpravy zájem a rozhodnou se v letech 1698 až 1701 v městečku Buchlovice, které je situováno pod hradem, vybudovat honosný zámek ve stylu italské barokní vily. Od roku 1751 zůstal Buchlov trvale neobydlen, avšak zásluhou posledních majitelů hrabat Berchtoldů z Uherčic nechátral. Berchtoldové, zejména osvícení badatelé dr. Bedřich a jeho nevlastní starší bratr dr. Leopold I. soustředili do jeho prostor mimořádně cenné a rozsáhlé sbírky a z tohoto přírodovědného a historického souboru vzniklo rodinné muzeum. Jedním z nejvýznamnějších děl, které mezi nimi můžete najít, je originál obrazu s názvem Felčar od Petra Brandla. V roce 1945 přišel Buchlov společně s kaplí svaté Barbory sloužící jako rodinná hrobka do vlastnictví československého státu a byl zařazen do souboru památek první kategorie. Hradu se váže také pověst o Lípě, která zázrakem prokázala nevinu zbrojnoše Vlčka, nařčeného ze zrady v době, kdy se majitelem panství stal Jan Prakšický ze Zástřizl. Po odsouzení k smrti se dovolával zázraku a božího soudu. Znamením jeho neviny se stala mladá lípa, která se do roka zazelenala, přestože byla zasazena kořeny vzhůru. Dodnes je k vidění u vstupní brány třetího nádvoří hradu. I když to nakonec se zbrojnošem Vlčkem dopadlo dobře, již v roce 1582 je Jan Prakšický ze Zástřizl zavražděn. Vražda i s jejím motivem zůstává dodnes neobjasněná, nicméně jedna z variant by mohla být, že pachatelem byl právě zbrojnoš Vlček a motivem příkoří, kterému se dostalo. Na hradě se natáčelo i několik filmů, z nich nejznámější je pohádka o statečném kováři a díl četnických humoresek s názvem Poklad. Tak to byl hrad Buchlov. Pokud se vám naše video líbilo, dejte mu like, odebírejte a nezapomeňte kliknout na zvoneček, aby vám žádné další video neuniklo. Určitě se sem ještě někdy vrátíme, podíváme se do kaple svaté Barbory, která je tady kousek od hradu Buchlova, navštívíme zámek Buchlovice, ale v tuto chvíli je to už od nás všechno, budeme se těšit zase na viděnou a loučíme se, čau! Ahoj!